Ahoj, na GitHubu a na Twitteru, když tak jako štiky.cz. Kronogram už jsem ke svému zděšení zjistil, že jsem ho začal vyvíjet asi před 2 lety a teprve nedávno jsem ho vydal asi verzi 1.0, protože jsem asi rok se k němu nedostal vůbec žádnému vývoji. Ale vůbec, proč jsem začal s tím Kronerem vůbec ho vyvíjet, je ten, že klasický Kron mi přišel poměrně těžkopádný na některé věci, nebo neumíjel jsem s ním pořádně. A vůbec, co Kron vlastně sám o sobě jako dělá, je, že spouští nějakým způsobem úlohy. Něco, co prostě chcete spouštět pravidelně s nějakou periodicitou. Samotný Kron jako takový program, tak pokud vím, tak funguje jenom na Linuxu a nebo Unixových systémech. Teď Windows má taky plánovaný úlohy. Ano, ale není to Kron jako takový, ale má plánovaný úlohy. A jak se to liší? Je to prostě nástroj opračný systém na splánování plánovaný. Ano. Kdybys mě nepřerušil, rád bych se k tomu dostal. Další věc je, napíšete do konzole crontab.e, spustí se vám nějaký editor, většinou nějaký Vim, podle výchozí konfigurace toho serveru nebo toho systému. Naštěstí se dá teda přenastavit, což je aspoň příjemný. Ale sám o sobě jako nevím vůbec, nevěděl jsem dlouho, jak si ten Kron sám o sobě nastavit. A strašně mě děsilo, když jsem viděl něco ve stylu toho, co bych nazval masochismem. Úplně původní, co jsem používal, bylo, když jsem měl jednoduchý hostingy nebo nějaký sdílený servery, že mi umožňovala ta společnost zadat si nějakou URL adresu, která bude fungovat jako ta kronová úloha, kterou mi ten provider nějakým způsobem spustí po pevně daných minutách, zase podle nějakého placeného tarifu, který jsem měl. Což bylo třeba 30 minut a každý 30 minut se mi to spustilo a nemusím s tím dělat nic jiného. Nemusím si říct, že chci pouštět prostě každou hodinu jenom něco. V klasickém Kronu bych napsal něco takového, což je spouštět každou minutu, jestli se nemýlím. A tady to jsem očekával, že by mohl spustit třeba každou vteřinu, protože prostě jakoukoliv minutu dělím 60, že jo? No ono ne, ono se to spouští každou hodinu, pokud mám správné informace. Ve výsledku ten provider vlastně poskytoval něco podobného, že spustil VGET na tu moji adresu a nic jiného se tam vlastně v principu nedělo. Nicméně VGET je konzolový příkaz, takže je jasný, že je možný pustit úplně cokoliv, k čemu ten systém má přístup a co může spouštět. Otázka na vás je, kdo tomu rozumí, kdo opravdu někdy nastavoval Kron a věděl, jak těch 5 pozic časových nastavit, aniž by prostě se musel podívat do dokumentace, nebo aniž by nad tím přemýšlel třeba pár minut. Já jsem to věděl, kým jsem se asi 3 dny po prečítání dokumentace. Potom jsem to už zabil. No, ono to tady není úplně jako jednoduchý, ono je tam něco jako minuta, hodina, den v měsíci, měsíc a den v týdnu. A teďka samozřejmě ještě tam do toho spadají další nějaké možnosti rozšíření. A když prostě potřebujete spravovat nějaké větší množství úloh, které spouštíte ne na nejlepším projektu nebo na nějakém velkém, na což jsou hodný třeba ty fronty, o kterých krátce mluvil Filip, tak chcete spouštět, já nevím, řekněme řádově 20 různých úloh, každou s jinou periodicitou, ale zároveň nemáte prostě třeba finance nebo prostě nechcete, není potřeba mít nějaký super silný stroj, není potřeba si platit třeba VPSku. Obzvlášť před těmi lety jsem mi to nechtěl spravovat si vlastní server. Tak jsem si říkal, že to musí prostě nějak zjednodušit, protože také se hrabat v konzoli, kterou mi ne každý povol umožní si nastavit, tak byl pro mě to celkem složitý, aspoň uživatelský. Napsal jsem si Kronera, což je rozšíření, který v zásadě jenom spouští nějaké metody na nějakých službách, nete. Přičemž ta metoda každá má nějakou podobnou anotaci. Je možný si vydefinovat, jak se ta akce jmenuje. Je možný si vydefinovat, nebo co ta akce vlastně dělá, dá se to použít později pro nějaké logování a tak dále. S jakou periodou, což je přesně to, co si můžu nastavit v tom klasickém Kronu. V jaký dny, což jsem zjistil ve výsledku, když už jsem teda Kronera měl asi rok připravený, že to jde i v tom klasickém Kronu nastavit.
A měl jsem trošičku problém nastavit si, v jakých časových rozmezích si to vlastně nastavit, což tady to není nějak jako extra složitý nastavení. Ale kdybych to psal do klasického kodonu, tak to vypadá nějak tak, jak je to napsané nahoře. Aspoň teda doufám, že to tomu odpovídá. Což by se mi opravdu nechtělo psát, když prostě budu potřebovat vymyslet něco složitějšího a chci to mít nějakým způsobem rychle. Ano, Krono je trošku kecenější, ale pro mě to bylo rychlejší, když jsem tomuhle třeba nerozuměl, anebo na některých malých projektech, kde jsem k tomuhle ani ten přístup neměl. Připravil jsem si krátký demo, ve kterém bych chtěl demonstrovat to, jak ten Krono se dá nějakým způsobem použít. Jasně, už vím, co jsem tam přece zapomněl. To bude potřebovat upravit závislost. Mimochodem, když jsem připravoval to demo, tak jsem objevil několik bugů, které v tom Chromeu byly, takže ty verze, které tam mám, tak ne úplně musí odpovídat. Ne, ve vleku ne. Teď to řekl, to bylo. Updateuj běž. Ty chceš nastavit exit pro všechny složky a pro všechny složky. Jo, tak to už to běží. Tady to je úplně jenom jednoduchý výpis. Mám tam připravený tři celkem úlohy, které chci, aby se nějakým způsobem spouštěly. Když se podívám do toho kódu, tak tím, že to spouštím přes nějaký webový prohlížeč, tak to bude nějaký presenter. A nemám v něm nic jiného, než to, že načítám nějakou... Větší nějakou... písmo, prosím. Větší písmo, jo, sorry. Lepší? Super. Jo. Super. Ten Chromer nemá nic jiného vlastně na starost, než to, že potom spouští nějakým způsobem ty úlohy. Konfiguruje se přes nějakou extensionu jednoduchou. A principu nepotřebuje nic jiného, než zaregistrovat samotnou samotnou extensionu, aby ta služba toho Chromeru byla dostupná. Ten Chromer má celkem tři eventy. Díky tomu, že je máme už v nete, tak fungují i bez Gibby Events. Ale Gibby Events můžu samozřejmě doporučit. A registrují se, když se dokončí nějaká úloha, když začíná se zpracovávat nějaká úloha a když nějaká úloha nějakým způsobem failne, například vyhodí se výjimka. A ty úlohy přidávám tomu Chromeru nějakou jednoduchou metodou jako celý objekt. Mám nějaký prostě objekt, nějakou třeba službu, v tomhle případě obyčejnou třídu, kterou mám, která vypadá velmi jednoduše. Má nějaký tři metody, což jsou nějaký tři úlohy, které já chci tím Chromerem zprocesovat. Takže přidám do toho Chromeru a zavolám na něm ráno, což je přesně to, co vlastně potom já tady vidím. Díky těm eventům tady vidím ty message, který jsem dostal. A vidím tam jak tu success flash message, což byla ta první, tak vidím i error flash message. Ale je zajímavé, že vlastně tady mám vydefinovaný jen nějaký tři úlohy. A zavolá se mi jenom ta první a ta throw an exception. Tady ta první má nadefinovaný spouštění každou jednu minutu. Proto ten výstup vidím vždycky. Pak tady mám nějakou druhou omezenou, o které jsem mluvil. Teďka máme kolik hodin? Nějakých 17.43. Takže když si tady nastavím, že se to má spouštět mezi 17 a 18 hodinou, tak teďka by mi tam měla vyběhnout taky. Waiting 2 seconds, což je ta druhá. Ale zase nevidím už tu první, protože ta proběhla při posledním refreshi a má periodu 1 minutu a ta 1 minuta ještě neuběhla.
klasicky jakoby se zachoval nějakým způsobem Chrome. Nicméně tady to je ten přístup, že musíte to mít vlastně veřejně dostupný na tom webu, na nějaký URL adrese, kterou někam zadáte. A je celkem fajn, když si můžete takovýhle věci nastavit třeba potom v té konzoli, nebo můžete to spouštět třeba potom v té konzole. A k tomu slouží krásně další knihovna od Filipa Libby konzol. Překliknu se jenom na další věty, kde to mám upravený. A na té knihovně je hezký, že ať, když to mám také v tom prezentu už připravený, tak není nic jednoduššího, než si vzít nějaký ten command a vlastně ten kód do jistý míry jenom překopírovat a přidat tam nějaké nastavení důležitý pro tu knihovnu. A jediné, co se potom liší, je, že tady do té konzole vypisuju, že vlastně se všechno dokončilo v pohodě a změnil jsem obsah těch dvou eventů, který mě upozornil na to, že tam byla nějaká chyba, nebo že vlastně ten konkrétní úkol proběh v pořádku. Jinak stále v těch komandách vlastně funguje i nějak, takže nic jiného než copy-paste se nepotřeboval, nebo přejmenování, přesunutí, není problém se tady do toho stavu dostat. A pořád mám jenom jeden komand, když už to potřebuju nastavovat, který zaregistruju do toho kronu klasického, klidně na spouštění každou minutu. A tady se mi spustí všechny úlohy a kontroluju si, jestli se mají spustit. Nepotřebuju pak zasahovat do toho kronu už nikdy po druhý, mám to někde nastavený. Nemusím znovu dávat vědět třeba té hostingové společnosti, aby mi to nějakým způsobem změnilo. Konfiguruju si to vlastně jenom přes ten kód. A tímhle tím ale dostávám vlastně jenom informaci v tu chvíli do té konzole nebo v tu chvíli do té webové stránky, jestli se ten task dokončil nebo skončil chybou. A k tomu se pak krásně hodí právě ty eventy, o kterých mluvil Filip. Mám napsaný listener, který mi bude právě logovat, na co se ptal Chemix, tu událost, že vlastně se úkol dokončil a úkol vlastně skončil nějakou chybou. Mám tady na to napsaný ty subscribe eventy. A výhoda tady toho přístupu je vlastně, že ten listener mám jenom jeden, nemusím v tom prezentu, kde mám specificky ty eventy napsané pro ten presenter, kde mám tu flash message, a ten command, kde to mám napsaný pro ten celý výstup, tak je nemusím vlastně měnit, napíšu ten listener jenom jednou a loguje se mi to, ať to spustím přes tu adresu nebo přes tu, nebo v tom komandu. Nicméně je celkem jako nepříjemný tady mít takovýhle registrování, ať už na úrovni toho prezentu nebo toho komandu, protože to vlastně znamená, že si to musím všechno i nějakým způsobem injektovat, nějakým způsobem předávat ty závislosti nebo ty služby do toho komandu nebo do toho prezentu, případně vytvářet na tom místě, což může být v některých případech ještě horší. A to jsem předal právě teďka v ten čtvrtek, když jsem si uvědomil, že to vlastně není úplně tak jako příjemný, takže není potřeba, aby se to tady předávalo, teďka mi to vlastně potom checkoutu zmizlo, a já když se podívám do konfigu, tak tady mám tu kronor sekci a mám tam přidané služby, nebo spíš třídy, které obsahují nějakým způsobem ty úkoly s těma anotacima. Takže také si můžu přidat úplně vlastně cokoliv, mělo by tam být možný předat hromadu věcí, ale není to jediný způsob, jak ty úkoly registrovat. Typicky, když máte třeba nějakou službu, tak je možný dát tag, který se jmenuje kronor.task. A když ta služba tady ten tag má, tak ten kronor si samozřejmě automaticky tu službu vytáhne, najde a automaticky si ji zaregistruje do těch vlastně tříd, který má skenovat na ty metody, na ty úkoly. Abych se dostal třeba k tomu, proč tady to si myslím, že je poměrně rozumný řešení, než se táhat s tím, než si prostě zřizovat třeba vlastní VPS, když to nepotřebuju, je to, že mám kompletně všechno pod kontrolou, úplně nezávisle na komkoliv vlastně jiným. Mám to poměrně krásně čitelný, nebavrám se s nějakou dokumentací ničeho. A
pak mám připravený ještě nějaký další vychytávky do budoucna. Umí to nastavit si nějakou maximální dobu spuštění toho skriptu, typicky na těch webových serverech bývá třeba nějakých 20-30 sekund. Proti kronový tásky je možný, že budete potřebovat větší čas, tak je možný si to nastavit v tom konfigu. Nějakým způsobem se tam snažím řešit i kritický sekce, aby jedna úloha, když už běží a nastartuje se druhý kron třeba po té minutě, tak aby ji nespouštěla znovu, protože ještě tam není ta informace o tom, že by doběhla. A mám tady připravený interface a nějakou výchozí implementaci pro timestamp storage, což je nějaký úložiště toho, kdy byl který, nebo kdy byla která úloha naposledy dokončena. Výchozí, který tam máme implementovaný, tak se ukládá do souboru, ale možný tam dát vlastně cokoliv, nějaký redisový úložiště, databáze, vlastně cokoliv budete chtít. Tak se tam dá přes interface doplnit. Takže ve výsledku, když já spouštím ten task, tak ten kronel jediný, co dělá, je, že projde veškerý ty objekty, který jsem tu zaregistroval, podívá se na jejich veřejné metody, vyloučí všechny magické vlastní metody, jako které začínají potržítko, potržítko, a z nich kouká, jestli mají anotaci v komentáři kronel name, kronel period, a vytahá si z nich tady ty veškerý parametry. Tam zatím teda bohužel není ještě kešování, což je jedna z feature, kterou bych tam rád přidal. A na základě tady těch vlastně parametrů se ten kronel pak rozhoduje, jestli ta úloha má být spuštěná, stejně jako vlastně ten klasický kron. A ve chvíli, kdy, a proto, aby se mohla rozhodnout, tak právě potřebuje to úložiště těch časů. Ještě jsem tu chtěl něco říct, poměrně jsem mám pocit, že to bylo důležitý. A teďka mi to všechno vypadlo. Chci vidět, jak to běží v konzoli. Tady bych to někde mohl mít. Tady vlastně doběhly zase jenom dva. Doběhla tady ta jedna sekunda a doběhla tady opět ta chybová. Asi u té chybové je důležité si uvědomit to, že nedoběhlo to v pořádku, takže se neukládá žádný čas, kdy vlastně ta úloha doběhla. Při každém dalším spuštění toho kroneru se budeme pokoušet, pokud teda to splní veškeré ty podmínky, to znamená tu periodu od posledního spuštění, ty hodiny, kdy se má spustit, tak se bude snažit spouštět i s tou chybou. Tak pokud máte nastavené nějaké logování a alerting na notifikaci o chybách, tak vás to bude poměrně hodně spamovat a budete si to chtít asi opravit. Bude asi z ukázek kódu teda všechno. A jak jsem mluvil, mám tam v plánu připravit několik nových feature. Typicky třeba to, že je poměrně nepohodlný psát ty parametry těm úkolům do toho komentáře nebo do té anotace. Nemusí to být úplně efektivní, je tam potřeba přistupovat k nějaký reflexi těch tříd a tak dále. A byli vlastně v tom jeho rozšíření pro RabbitMQ má poměrně hezkou konfiguraci pro těch frontových úloh čistě přes neon soubory. Mně se to ten přístup celkem líbí, tak bych to chtěl nějakým způsobem podobně připravit pro ten kronel, že se řekne, jaká vlastně ta metoda veřejná, na který té službě se má volat a všechny ty parametry se k tomu nějakým způsobem to nastaví. Dále bych chtěl jako samostatný balíček připravit nějaký modul, který se dá jednoduše nainstalovat do aplikace a bude zobrazovat, které úlohy byly spuštěny, kdy naposled, jestli vůbec, jestli skončili OK nebo s chybou. A chtěl bych, aby bylo možné tady ty úlohy spouštět z toho vlastně rozhraní webového ručně, nezávisle na těch podmínkách. Typicky, když mám nastavený třeba nějaký import nebo export velkého množství dat, který má běžet jenom v noci, ale z nějakého důvodu mi nedoběhne, ale chci ten den k těm datům přistupovat, nebo chci, aby byly nějakým způsobem někde vyexportovaný, tak to chci spustit manuálně. A nechci běžet třeba do té konzole. Chci, když také vidím prostě ten výpis těch úkolů, který nedoběhly, chci kliknout a on se spustí nezávisle na těch podmínkách. Dál bych chtěl doplnit dokumentaci, kde některé ty featurey, obzvlášť teda z toho čtvrtka, chybějí. A samozřejmě vychytat nějaký bugy, nějaký mi byly nahlášený, tak ty už by měly být opravený. Další, který objevíte, tak budu rád, když
pokud to budete používat, tak já, když je nahlásíte. Chybí mi tady na tom slavě možná ještě také, o který jsem vlastně mluvil, ale tý bych se chtěl vyhnout nějakým způsobem tím, že bude možný konfigurovat ty úlohy přes ten neon a od těch anotací bych chtěl pomalu i ustoupit do budoucna. A to by tedy mělo být vše. A poprosím tady, jestli máte nějaký dotazy k tomu. Předávám. Já bych si chtěl zeptat, když jsem koukal na tu syntaxi, tak velká výhoda Chrome je, že si můžu určit třeba, kterou minutu to poběží. Když mám třeba 10 úloh, který mají běžet jednou za hodinu, tak je nechci vypálit všechny najednou, aby se mi tam nepřetavilo železo, ale chci je prostě rovnoměrně rozložit, tak jestli to u toho Chromeu taky. No jde, že jo, ty tam máš vyspecifikování toho přesného času, dokonce ve formátu jako hodina, dvojtečka, minuta, tak ty, když si tam vyspecifikuješ, že tady ta úloha se má spouštět každou hodinu a nadefinuješ si tam, že se má spouštět, dejme tomu od nějakých 0.0.10, tak se spustí nejdřív v 0.0.10 a automaticky už se to pak nabaluje, protože je to zase hodina, tak další se spustí až v 1.10. Tím pádem, když si nastavíš 0.0.20, tak zase je to skáče také po těch hodinách. Mm-hmm. Ale není možný to tam, asi chápu, kam tím míříš, a je pravda, že to asi není úplně pohodlný nastavení a dalo by se na to zapracovat. Jsou tady ještě nějaký další dotazy? Za mě teda jeden, mně se tohle líbí jako to, že nemusím vlastně jako dvojmu nastavovat nějak tu aplikaci a prostě vyhodím prostě nějaký takovýhle projekt někam na nějaký hosting, bůh ví co, na nějakou VPS a zaregistruji tam jenom jeden Chrome task, který mi tohle to bude obstarávat. Vidíš ty tam nějakou nevýhodu, proč tohle to použít? Tak jednou z velkých nevýhod je třeba to, když mám hodně těch tasků, tak prostě trvá relativně dlouho, než je ten Chrome vlastně všechny proskenuje, zjistí, jestli se mají spustit, a když třeba ne, tak se naprosto zbytečně třeba pouští ta úloha. Takže to může vytížit zbytečně nějakým způsobem třeba ten server nebo ten stroj, jak ten to běží. Tohle to ale jde řešit nějakou cache, kterou si říkal, že máš v plánu, jestli jsem to dobře pochopil. Jasně, určitě cache, ale já mluvím o tom, že to by se může stát, že třeba se ti spouští něco jenom od 1 do 2 hodin v noci a od 2 hodin zpátky do té 1. se tam nespouští vůbec nic a tobě se to bude každou třeba půl hodinu na tom hostingu spouštět. Nezávisle na tom, že má nebo nemá být něco vlastně puštěného. Což je trošičku nevýhoda vůči tomu klasickému nastavení Chrome, který prostě to spustí jenom v ten daný čas, který podle té konfigurace zjistí. Jasně, děkuji. A děkujeme asi.